Je čtvrtek krátce po 19. hodině a to znamená, že právě posloucháte Svobodné rádio, posloucháte Studio Asbest. Se mnou ve studiu už je připraven také Jan Buzek, vydavatel a překladatel. Ahoj a vítej ve vysílání. Ahoj. Ty jsi vydavatel, překladatel, to znamená, že překládáš a já vím, že z ruského jazyka. To znamená, že ty umíš poměrně hodně dobře rusky. Kde jsi se naučil rusky a jak dlouho ti to trvalo naučit se rusky tak, aby si mohl fungovat jako překladatel z ruštiny? Můj otec pracoval za socialismu v Moskvě jako zástupce motocyklů Java, takže jsem tam žil od první třídy, tudíž ten základ jsem se naučil někde s dětma na pískovišti. Z toho jsem potom, když jsme bydleli 4 roky v Čechách, jako vyžil, takže jsem se vlastně rusky neučil nikdy, ani v tom Rusku, ani v Čechách. No a potom, když jsem se tam vrátil na průmyslovku v 16 letech, protože tam byl otec delegován po druhé, no tak to bylo trochu chmurný takový, protože člověk si myslí, že umí, přijde do školy a nerozumí skoro ničemu. To znám, ano. No ale tohle to se prostě přežene, já nevím, za 2, za 3 měsíce a pak už jako zase rozumíš všemu. No. Takže já jsem se rusky nikdy neučil. Popravdě řečeno, po dobu studií jsem nepřečetl vlastně žádnou ruskou knihu. Minimum učebnic. No a vlastně všechno to začalo až, já nevím, nějakých prostě 20-25 let po návratu z Ruska. Těch 20 let jsem promarnil nějakým prostě normálním podnikáním, živnostničením a pak jsem si při nějaké příležitosti vzpomněl, že vlastně umím rusky. Začal jsem číst zprávy nebo konzumovat zprávy spíš ty ruské. Záhy jsem zjistil, že to je daleko zajímavější, informačně daleko zajímavější prostředí než to naše, a nejenom zajímavější, ale i jakoby vyšší, protože Rusko s ohledem na svůj jaksi geopolitický význam hraje úplně jinou hru, úplně ano. jinou ligu než Česká republika, a ty události, které se dějí u nás, mi přišly nejenom potupný jako všem, ale v podstatě málo významné. Takže jsem se jako začal víc věnovat ruský scéně, ruským informacím. No a pak jsem prostě si přečetl první knížku a shledal jsem, že je prostě strašné se o ní nepodělit se svými spoluobčany, takže jsem se pustil do překladu, no a potom to ještě mělo nějaké fáze, ale vlastně z toho vzniklo nakladatelství a dneska tedy máme vydaných 11 titulů. Není to žádný jako velký biznis, je to opravdu jenom zábava. Zábava, která mě tak nějak jako jakž tak uživí. No. A jak by si sám sebe ohodnotil? Jsi víc vydavatel, nakladatel, anebo překladatel? Co tě baví víc, nebo čemu se věnuješ víc? To je těžká otázka. No není, víš, co děláš. No ne, no jasně, ale musíš vydávat knížky, aby si se uživil, jo. Ta matematika je neúprosná, takže z těch 11 titulů jsem přeložil sám slabou polovinu. Ty zbylé pro mě přeložili prostě přátelé, kolegové, příznivci a tak. Čili musíš vydávat a musíš se starat o to, aby se ty knížky prodávaly, což je mimochodem důvod našeho dnešního setkání. Takže jak se prodávají knížky, které ty jsi přeložil? No, prodávají se, je to taková klubová záležitost. Jo? Protože jde o to, aby jsme se rozuměli, ne jak se ti daří, ale jakým způsobem se dostávají ty knížky k zákazníkům. No právě, jde o to, že tedy je to ruská literatura, tudíž není to mainstream, a když je člověk nikdo, tak prostě přijde do nějakého knihkupectví, řekne, tady mám pro vás tyhle ty knížky, jo, a oni řeknou, jo, tak nám jich tady 10 nechte, dejte nám 50% jakoby na komisi, odměnu, no a přijďte třeba za rok se zeptat, co se prodalo. Jo? Takže
to jako chápeš, že jako takže není... Takže ten komisní prodej je takový... To ne, to chápeš, že není vůbec ničím zajímavé. Jo? A jak to tedy děláš? No prostě, když jsem se jaksi utkal s touhletou zkušeností, tak jsem potom začal dělat nějaké pokusy, dělat nějakou reklamu. V podstatě kdysi tady býval takový, nebo nevím, možná, že je do dneška server NVOO. Mm-hmm. To vlastně byl první server, který byl ochoten mi prostě zdarma nabídnout reklamu, zobrazili fotografii knížky, mojí první knížky a nějaký popisek a odkaz na mě. No a tam se vlastně ukázalo, že ta alternativní scéna nebo ta alternativní fandovská základna má určitý potenciál. Ty knížky se začaly objednávat. No a já jsem v podstatě záhy čelil otázkám, nám se to líbilo, co tam máš ještě? A to vlastně byl důvod, proč jsem se pustil do dalšího překládání, protože ta první knížka ta mě zaujala, to jsem měl pocit, že opravdu si nemůžu nechat pro sebe. Která to byla knížka? No to bylo to, kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina. Kdo ho přinutil přepadnout Stalina? No tak k tomu se třeba můžeme dostat za chvíli. Jo. Dobře, Honzo, ty jsi přinesl s sebou knížku, my máme tady před sebou. Jmenuje se Prezidentova archa. Já předpokládám, že to nebude taková obměna Noémovy archy, tak o čem je knížka Prezidentova archa? No to zase musím začít ze široka, jo? Protože... V Rusku je určitá taková badatelská oblast, kterou začali už na začátku 90. let dva ruští akademici Fomenko a Nosovský, a po těchto dvou akademicích se této oblasti věnují další a další badatelé, každý nějakým svým prostě způsobem. O co se jedná? Jedná se o to, že tito badatelé dochází k závěru, že ten výklad dějin, jaký jsme si prostě odnesli ze školy, že byli nějaký starý Sumerové a stará Čína minus 4000 let a Egypt minus 3 a tak dále, tak podle těchto badatelů tohle to není pravda. V podstatě se jakoby vychází z toho, že naše civilizace, to znamená ta kultura, která po sobě zanechává stopy v podobě domů, budov, soch, map, knih, nějakých pracovních nástrojů a samozřejmě v podobě mincí, tak tato kultura, lidská kultura, globální kultura je na světě několik set let. Jo? Je to tedy v podstatě středověk, ať už ho měříme tedy od jakého prostě chceme roku. A to, co nám jaksi je nabízeno jako obrození, tak v podstatě není obrození, ale je to zrození té kultury, kterou my považujeme za renesanci. Ano, a to jsme se vrátili hodně v čase, ale když se vrátíme v čase jenom o pár desítek let, tak všichni jsme svědkem toho, že zde je taková tendence k překrucování dějin, a teď mluvím o druhé světové válce a o období po druhé světové válce. Setkal jsem se s názorem, a ten je v podstatě už oficiální, myslím, že jste dokonce i v některých případech vyučoval na základních školách, že vlastně Českou republiku ani tak neosvobodili Rusové, jako spíše spojenci, když jsou nějaké oslavy výročí osvobození, tak se v Plzni pořádají velké oslavy. Je to opravdu monstrózní, ale to, že nás osvobodila Rudá armáda, tak to se v podstatě vůbec neřeší. Jak to vidíš ty? No teď jo, no, to je v podstatě jasný. Za socialismu zase byly sovětské vlajky i v té Plzni, že jo? Ano, čili právě. Každý chvilku tahá pilku. Na to no. Přesně narážím, že se všechno otáčí. No, tak to je, no. Ale tohle to jsou v podstatě jakoby drobnosti a ti pamětníci, pokud tedy o ně máme zájem, nám to dokáží věrohodně vyložit. Promiň, Honzo, mě to tady nepřipadá úplně jako drobnost, to, jestli nás osvobodil západ nebo východ, mně to připadá jako naprosto zásadní věc.
Možná pro tebe je to drobnost, mně to připadá důležité. Ne, ne, já jsem to považoval jako drobnost, jako ty oslavy, jo? Nebo ten výklad. Jo? Samozřejmě, že tyhle ty věci jsou zásadní, ale v podstatě jde o to, tady ani tak, jak bych to řekl, lidská společnost celá, ať už se jedná o město, o stát, prostě o kontinent nebo o celou země kouli, tak ta lidská společnost musí být nějakým způsobem řízena. Jo? A je řízena takovým způsobem, vždycky se tomu člověku nabídnou nějaké informace, aby to jeho chápání, které postihuje v ideálním případě jeho život, ale my víme, že dneska jako lidi asi nepřemýšlí na dostatečně dlouhou dobu dopředu, žijí dnešním dnem, čili vždycky ty informace jsou tedy od toho, aby tě zabavili pro ten daný okamžik. Jo? A pokud máš být zabaven pro tento okamžik a nedělat té vrchnosti problémy, zbytečný problémy, no tak ti prostě nabídnou něco a ty tomu prostě věř. No. To je takhle jakoby je řízený člověk, že jo? To je jako kdyby si se zlobil na tatínka, že ti prostě vykládal, že dárky nosí Ježíšek, že jo? Pak se to provalilo, no prostě proto, že se vyrostl a ty tvý intelektuální prostě konstrukce v té první třídě už byly jiný, že jo? Než ve 4 letech třeba nebo ve 3, no. Ano, ty říkáš, jako bych se zlobil na tatínka. Ono, když to prasklo, že tedy dárky nenosí Ježíšek, ale naše se na ně skládají a nosí, jakoby to nosil Ježíšek, tak já to rodičům nemůžu do dneška odpustit. Já se na ně pořád za tu drobnou lež zlovím, ale to jsem to v podstatě jen tak trošku zlehčil. Ale pojďme, já bych se... Ber to tak, že prostě každý člověk je zdrojem veškeré bohatství jaksi světa, pochází z lidských rukou, z lidské práce, z lidského snažení. Jo? A pokud si chceš jakoby přivlastnit to bohatství toho světa, no tak buď to děláš primitivně, že prostě někomu jaksi skrytě nebo viditelně nebo jakkoliv prostě ukradneš ty plody té jeho práce, anebo si ho prostě naprogramuješ, ještě než začne něco dělat, aby jako obětavě, spokojeně prostě ti po dobu tvého života ty plody té své práce prostě přinášel. A na to, aby si se takhle choval, no tak k tomu dostaneš ty informační kulisy, v rámci nich si do toho si nějakým způsobem zapasuješ ten svůj život, no a makáš a někdo z toho má radost. A v této souvislosti, jak tě tak poslouchám, tak mi napadá taková myšlenka, že my tady v tomto státě všichni pracujeme, odvádíme daně, platíme a stát to nějakým způsobem přerozděluje. Ale přerozděluje to způsobem, který se mi úplně nelíbí, protože výsledky naší práce nejdou zpět do státu a náš stát z toho neprosperuje, ale náš stát, řekl bych, s těmito finančními prostředky nakládá poněkud jinak, než bychom si představovali. Nezůstávají ve státě. Například posíláme spoustu peněz na Ukrajinu, kupujeme různé nesmyslné zbraně a současně posloucháme, jak na nic nejsou peníze, jak musíme snížit důchody a podobné věci. No, děláme z toho trošku letem světem teda. Z toho ano, mě to jen tak napadlo v té souvislosti, jak jsi hovořil o těch plodech té naší práci, tak mám pocit, že ty plody naší práce trochu schnilé padají na zem. No tak my, že jo, jako mně to přijde komický, ale je to pravda, my jsme už prostě dříve narození. Bohužel, musím souhlasit. Jo. A my pamatujeme dobu socialismu. Jo? Ano. Ten socialismus, když jako byl, když probíhal, no tak jsme na něm viděli prostě strašnou spoustu chyb a nenechali jsme na něm niť suchou, že ano? No, já si vzpomínám, když se něco nepovedlo, tak za to můžou vždycky komunisti, to byla taková univerzální věta. No. Čili ten socialismus prostě nebyl zrovna tím, co bychom jako v dnešní době už to srovnání jako vychází dobře, že jo, ale tenkrát jsme to prostě nechtěli a chtěli jsme, aby to prostě skončilo, jo.
ale ať už tedy socialismus byl nebo nebyl, tak jsme byli v té době tehdy vlastenci. Jo? Ano, to je pravda. A vlastenci to jsou takoví lidé, kterým jde o ten národ, o ty lidi, kteří žijí a pokud možno prosperují na tom území, na kterém prostě žijí a pracují. A ta prosperita toho národa se měří nebo je vnímána, chápána, ať už tedy nám někdo nabízí jakýkoliv HDP nebo ne HDP, tak ta prosperita je poznat podle toho, kolik se vlastně rodí lidí do té země, jo? Jak ten národ svépomocně dokáže zajistit tu populační reprodukci. Jo? Mm-hmm. Čili to je první parametr, aby ty lidi v tom státě přibývali vlastníma silama. Druhá věc, když už se ty lidé narodí, no tak by se jim mělo dostat nějakého vhodného vzdělání, aby byli zase díky tomu nabitému vzdělání užiteční pro ten svůj národ. Jo? A třetí věc, když už tam ti lidé žijí a jsou vzdělaní, tak by měli fungovat takovým způsobem, aby prostě hospodářsky prosperovali a aby po nich nezůstávaly dluhy. Jo? To je v podstatě národní program v kostce. No, já jsem si všiml, že v podstatě nic z toho, co jsi právě jmenoval, se úplně přesně moc neděje. Spíš se děje pravý opak. Porodnost klesá, ekonomika klesá. Čím se to vysvětluješ ty? No to je právě ono, jo? Že prostě za toho socialismu jsme měli takové státní vedení, kterému šlo o tyhle ty tři věci. Jo? Stát si uvědomoval, že ten základ je ta rodina. Pokud nebude fungující rodina, nebudou se rodit děti. K tomu, aby byla fungující rodina, musí ty lidi mít kde bydlet, musí mít nějaké životní jistoty, stálou práci a podobně. Potom si mohou dovolit mít děti, ale já se v současné době stále častěji setkávám s názorem, že je tak strašně draho, že si zatím děti ještě nemůžeme dovolit, musíme něco vybudovat, něco vydělat a pak možná budou děti. Potom je lidem více než 30-40 let a zjišťují, že už je na ty děti pozdě. Já bych se vrátil k tomu zdroji toho majetku, jo? K tomu zdroji toho bohatství. Za toho socialismu byl zdroj bohatství ten člověk. Proto bylo zapotřebí, aby se člověk narodil, aby byl vzdělán a aby prostě pracoval v zájmu toho celku. Jo? Za demokracie není zdrojem bohatství člověk, to bohatství už tady je. Jo? A teď jde o to, jak ho vhodně zprivatizovat a jak si ho prostě nacpat do kapsy. Ano, jo? Na to jsem narážel. Jo? Čili tady už ten člověk není potřeba. Jo? Když už ten člověk tu je, no tak je potřeba, aby nepřekážel. Čili nemusíme ho vzdělávat, stačí, když je hloupý, když se bude dívat na televizi. Ano, a, jo? Nebo případně, když pokud je malej, tak ať je prostě v nějakém inkluzivním vzdělávání, kde bude prostě nějaký trouba zdržovat ty ostatní. A to, ten hrubej domácí produkt, nebo to je jako nějaký hospodářský růst měřený třeba, já nevím, 2-3% měnou, která je trvale v devalvaci, je v podstatě taky jako nesmysl. Jo? Čili my vlastně jenom vidíme, že se jenom zadlužujeme. Jo? Čili to je takový jakoby srovnání těch dvou jakoby režimů a pokud se něco děje, pokud to probíhá dostatečně dlouho, několik desetiletí, tak už prostě lidem dochází, že to není omyl, jo? Že to není nějaká neschopnost, že to není prostě nějaká chyba, prostě, kterou chceme pojmenovat a vyřešit a pro příště jí předejít, ale je to prostě systém, je to řízená likvidace, no a v rámci té řízené likvidace prostě to takhle probíhá a v rámci té řízené likvidace je vždycky potřeba najít toho viníka, no tak se prostě ukazuje na toho, na tamhle toho, ano, že ano. Jo, a je to jenom zábava pro ty lidi, který je potřeba udržet nějakým způsobem na úzdě. No. Teď jsi mi přímo trošku vzal otázku z úst. Já jsem zrovna chtěl se zeptat, jestli je to nějaký záměr vytvořit společnost,
společnost, která nebude příliš vzdělaná, která se nebude starat o takové ty společenské věci, ale bude jenom pracovat a nebude, jak se říká, zlobit. Může to být záměr od někoho, případně od koho? No, tak samozřejmě, že to je záměr. V podstatě budu používat nějaké názvy, ale nemyslím ty názvy, jo? Je to jenom prostě srovnání. Jo? Když si prostě představíš, že já nevím, jedno město soutěží s druhým, jo? Nebo jeden stát soutěží s druhým, jo? Kdyby třeba, nedej bože, Česká republika soutěžila třeba s Rakouskem, jo? Nebo s Německem, nebo s nějakým jiným státem, tak pokud prostě se budou, já nevím, vyrábět stejné výrobky u nás a v Rakousku a v Německu, jo? No tak my prostě budeme pro ně konkurentem. Že? A pokud budeme dostatečně dobří a pokud budeme jaksi společensky orientovaní a budeme dbát na naše zájmy, no tak si sem třeba jakoby tu konkurenci nepustíme. Že? Nebo ji nepustíme do našich trhů, do našich jaksi oblastí zájmu. Jo? No a jak oni s náma můžou konkurovat, jak oni s námi můžou soupeřit tak, aby prostě nám to jakoby nedošlo, aby jsme si říkali, jo, to jsme ale hlupáci, jo. No prostě oni s náma můžou soupeřit takovým způsobem, že prostě vyčistí cestu k moci nějakým hlupákům, kteří nám potom tady budou vládnout a ono už se to podělá samo, že jo? Ono už se to děje tak trošku. Jo? Ano, ne tak trošku, ale docela ve velké míře. Honzo, může podle tebe v tomto hrát nějakou roli ta migrace, ta vlna těch migrantů z Afriky, kde k nám chodí lidé, kteří jsou nevzdělaní a kulturně úplně někde jinde, vidíš v tom nějakou souvislost? Může v tom hrát nějakou roli migrace? No tak samozřejmě, ono ve finále nejde jenom o nás, jo? To, že teď třeba jakoby posledních pár let ta Česká republika se potápí rychleji než třeba nějaké okolní státy. Já například často jezdím do Polska a docela jim fandím, docela jako si vedou Poláci velmi dobře. To jsou vlastně, je to až nápadné, jo, jak jako jejich po 20letí klesající měna třeba zpevnila, že ano, a dálnic mají víc a v krámě mají laciněj a tak dál, a stavě jak o život a tak dál. No čili ale celkově prostě ta Evropa samozřejmě trpí a chřadne. A to samozřejmě zase, jak jsem mluvil o tom konkurenčním vztahu třeba pomyslného třeba Česka s pomyslným Rakouskem, no tak úplně stejně konkurenční vztah má Evropa jako celek zase s nějakým jiným celkem, že ano. Mm-hmm. Jo, pokud je prostě nějaký jiný průmyslový celek, který vyrábí ty samý auta, ty samý letadla, ty samý vejtahy a já nevím co všecko, lodě a tak a textilní průmysl a tak, no tak můžeš likvidovat jeden stát a můžeš likvidovat celý kontinent. No. Já to, Honzo, v tuto chvíli malinko odlehčím. Já jsem si všiml, že ty jsi sem k nám do studia přijel v elektrickém autě, tedy v elektromobilu. Hmm. Znamená to, že jsi podporovatelem Green Dealu? Nebo jak je to? Znamená to, že nerad platím parkovné a jezdit elektrickým autem je opravdu jako z řidičského hlediska je to jako komfort s palivovým jakoby autem naprosto nesrovnatelný. Jo? To auto prostě krásně jede, brzdí, je to vlastně taková motokára, těžiště to má pár centimetrů nad zemí, čili jako jezdí se v tom krásně a já jsem si ho kupoval jako několikáté auto do domácnosti a ono se záhy stalo prvním autem. Jo? Takže máš ještě nějaký jiný vůz s normálním benzínovým nebo naftovým motorem? No, ale před každou jízdou musím dobít baterku. No.
To jsem právě chtěl říct, když já jsem ti psal, jestli tedy dorazíš a kdy, tak jsem mi odpověděl, no ještě budu tak hodinu nabíjet a pak vyjedu. Není to trošičku kontraproduktivní, když třeba spěcháš, tak nezdržuje tě to a ta nutnost toho dobíjení dlouhého? No tak dobíjení je samozřejmě určitá obtíž, ale jak jsi začal tady tím výkladem, já se živím jako překladatel a vydavatel, tudíž já strávím s počítačem na klíně opravdu drahné hodiny a jestli je z toho jedna hodina někde na nějaký nabíječce, tak mě teda opravdu vůbec nezajímá. Jo? Dobře, jaký máš například ty dojezd se svým elektromobilem? Tak, teď povídej. Hele, když jedu k rodičům na chatu, je to něco přes 100 kilometrů, tak se prostě v létě komfortně otočím a v zimě nekomfortně, no, nebo někdy třeba musím dobíjet, jo. Podívej se, my jsme si zvykli, že všichni chceme mít kombíka, aby se nám tam vešla lednice a kolečko na chatu a aby jsme tam naložili prostě cajky, když jedeme do Chorvatska a tak dál, jo. Ale když si vezmeš, jak používáš auto 360 dní, jo, tak ho prostě používáš velice pragmaticky a bezemočně a elektrický auto je prostě něco jako, když máš elektrický vysavač, bateriový vysavač nebo bateriový šroubovák, tak ho máš prostě zapíchlej doma v té zásuvce, pak potřebuješ něco přišroubovat nebo vyluxovat, no tak to vyndáš, jo. Buď to stihneš na tu baterku vyluxovat celý, anebo to dorazíš za chvíli, ale je to nesmírně pohodlný, jo. A to auto je taky kus tvýho domova, no tak ho máš prostě v zásuvce, jo. A když náhodou není nabitý, no tak buď to jedeš za hodinu, anebo prostě máš jiný možnosti. Nebo prostě zavoláš, že nepřijedeš. Ale prostě v 99 případech ze 100 to prostě stačí a vychází, jo. Čili já nejsem žádnej jakoby přehnaný propagátor elektrických aut, zvlášť proto, že mi to připadá až dosud jako taková národní zábava. Pořízení elektriky někde v cizině je prostě nesmyslně drahý a v podstatě nemáš žádný důvod cestovat do ciziny na elektriku. Jo? Je to potíž, je to pakárna. Jo? Ale opět, jo, v těch 99 nebo 95 případech ze 100 je to elektrický auto nesmírně pohodlný, úsporný. Tichý a všechny má prostě výhody. No. Jestli jsem tě správně pochopil, tak například do Chorvatska by si ale nezvolil elektrické auto. Určitě ne. Ale byl jsem v Kaliningradě na elektriku. No. Byla to teda pakárna, ale chtěl jsem si to vyzkoušet. Ty jsi jel z České republiky až do Kaliningradu elektrickým autem? No. Logická otázka, jak dlouho? No dlouho, no. No jak dlouho, no? Já nevím, já už si to nepamatuju. Tak je to 1000 kilometrů, 4x nabíjíš, prostě já nevím, po hodině musíš zahnout z hlavní, protože třeba ta nabíječka ani není někde po cestě. Chtěl jsem si to vyzkoušet, tak jsem to podstoupil, opakovat to nebudu. Už bys to neudělal nikdy. Ale ne, no jako nikdy neříkej nikdy. Nejsem nějak zvlášť jako vyhraněný, jo. Prostě mám auto na LPG, takže prostě natankuju LPG a jedu. No. Takže ty jsi přes ty alternativní pohony, tedy elektřina, LPG a třeba benzínové nebo naftové auto úplně zavrhuješ? Nebo bys ho použil? Tak ještě mám nafťáka. Teď to krásně prasklo. Ale tím jsme se, Honzo, dostali takovým elegantním oslým můstkem na téma Green Deal. Jak ty vidíš toto ekologicko-zelené šílenství? Má to nějakou perspektivu? Může se to opravdu stát, že opravdu se dosáhne toho všeho, co ta Evropská unie v tomto smyslu chce dosáhnout? No, už jsme s tím začali s tou migrací, jo. Pochopitelně, že je to
způsob, jak tu Evropu utopit, jo? Protože ten národ, když teda, jak jsem tady hovořil, že se musí rodit, vzdělávat a prosperovat, no tak ta prosperita má taky takový tři prvky, jo? Za prvý musíš mít nějaký investice, za druhý musíš mít zase jako to vzdělání pro ty lidi, aby dokázali pracovat v těch technologiích vysokých. A ta třetí věc jsou trhy. Jo? Mm-hmm. Ve chvíli, kdy máš nainvestováno a do výroby i do lidí, no tak ty plody ty jejich práce musíš někam prostě prodat. Jo? No a my jsme si, že jo, odepřeli ruský trh sami svévolně. Jo? Chytře. To je další téma, kterému jsme se chtěli dnes věnovat. Chytře jsme si odepřeli ten ruský trh a tím Green Dealem si ještě odepíráme ty další, protože naše výroba bude nesmírně drahá. Ale pozor, pozor, opět nechci se na věci dívat černobíle. Je skutečně jakoby možný dneska tu elektriku vyrábět lacino, skladovat lacino, využívat lacino a efektivně, jo? Čili určitej jakoby technologický jakoby přínos to bude mít, to hračičkaření si s tou elektrikou, ale zase na druhou stranu, když se na to dívám jakoby celospolečensky, jo, tak vidím zase jakoby úpadek té společnosti, protože je daleko chytřejší ze společenského hlediska nabídnout těm lidem ty trhy a tu energii. Ano, to je právě to, na co jsem chtěl narazit, protože ty říkáš, umíme si vyrobit levnou energii, umíme ji distribuovat, proč to tedy neděláme? No tak je to spojený s tím státním zadáním, s tím státním zřízením, že ano, protože když máš jaksi naprogramovaný, nastavený úpadkový režim, no tak prostě musíš upadat, jo. To je tvůj úkol, že jo, za to je česká vláda, neříkám naše vláda, říkám česká vláda, za to je prostě placená, jo. Ale čili obyvatelé, občané by v každém případě měli svému státu věřit, měli by věřit v kvalitu toho řízení, v prozíravost a v tyhle ty věci. Ale pokud se tady prosazuje ekologická energie tím způsobem, že jsou dotovaný solární elektrárny jenom pro někoho, jo? A ti, co na to nemají, no tak se jim prostě ta elektrika osolí. Tak to prostě není správný, to není společensky spravedlivý. A když to není společensky spravedlivý, no tak ti lidé potom svůj vlastní osud nemůžou s takovým státem spojit, jo? Protože teď se mnou vydrbali v tomhle, no tak příště se mnou vydrbou zase v něčem jiném, jo? A jak ty vidíš budoucnost obnovitelné energie, obnovitelných zdrojů? Já teda si říkám, že obnovitelné energie, například solární panely, jsou proto obnovitelné, protože se po každých kroupách musí obnovit. Ale já nejsem odborník na všechno, já bych jako se nerad ke všemu prostě vyjadřoval. No, jako na jednu stranu se mi to líbí, jo. Mhm. Popravdě řečeno, já bych si nechtěl získat nějaký nepřátelé, protože těch vrtulí je už opravdu hodně a žádná velká krása to není, ale v podstatě ten princip mi přijde správný, jo, že pokud někde fučí nějaký vítr a dá se využít, tak je to prostě dobrý, když se ta elektřina z toho... Bůh nám dal vítr, naložte s tím, jak chcete. Ber nebo nech ležet, jo? To samý platí prostě pro vodní přehrady. To taky prostě ve finále není žádná krása, ale
ale prostě když přijedu na Slapy, tak nikdo není namýchlej, že jim to tam ty komunisti vysmahli, že jo? Ano, protože ty elektrárny jsou něčím užitečné, nebo ty přehrady, protože vznikne přehrada, velká zásobárna vody, dá regulovat, ale ty jsi říkal, že ty větrníky, že v podstatě ničemu nevadí. Já bych tady v tomto bodě si dovolil malinko nesouhlasit, protože nejsem tady taky odborník, ale říká se, a co jsem slyšel, že ty vrtule dělají nějaké víry, zabíjejí ptáky. Ta vlastní výroba je extrémně neekologická a pokud si někdy viděl ty železobetonové základy, které jsou pod zemí, pod těmi vrtulníky, pod těmi vrtulemi, tak to je taky poměrně velká ekologická zátěž. Takže já si myslím, že ta cesta není úplně tou cestou, kterou bychom měli jít, ty větrníky. A navíc u nás nejsou úplně podmínky pro větrné energie. To je ještě další věc. To je pravda. U nás prostě nefouká. U nás, když si koupíš windsurfing, tak si to můžeš rovnou hodit, protože prostě tady si nezaplachtíš. Jo? Já jsem úmyslně začal tím, že nejsem odborníkem na... Když se člověk povede, tak rozumí aspoň jedné věci, jo? A to se ještě musí povést. A já prostě nerozumím jako do této míry energetice, já jenom vysvětluju, že chápu, že když jsou někde nějaký proudy, když to ta příroda prostě nabízí, ten Bůh, ten stvořitel prostě dal nám vítr, jo? Ano. No tak prostě je to logický. Napneme plachty, když máme vítr, ano. Tak, je to logický, jo. Čestě jenom tvůj názor jako člověka. Viděl jsem například, jednou jsem plul na lodi ze Švédska do Finska a viděl jsem prostě napíchaný vrtule v moři, nevím, jestli tam někomu vadějí nebo nevadějí, jo, ale prostě přijde mi to jako taková jako lidská práce zajímavá, no. Já chci říct, že když se bavíme o té energii, o těch vrtulích někde v moři nebo o čemkoliv jiným, a doslova a do písmene o čemkoliv, prostě úplně o čemkoliv, jo, tak existuje něco jako společenský zájem, jo? Něco, co si můžeme zase pamatovat z toho socialismu a na co jsme dokonale zapomněli. Jo? Čili pokud chceme, aby tady prostě žili naši lidé, aby se jim dobře vedlo, tak vždycky to musíme poměřovat tím společenským zájmem. Jo? A je úplně jedno, na jaký téma se díváš, jestli to jsou vrtule, nebo prostě zachování papírových peněz, nebo zrušení, nebo solární támhle panely, nebo prostě cokoliv, doprava zadarmo, nebo placené školné, nebo bezplatné školné. Vždycky je potřeba, aby ta společnost měla nějaký cíl, a cokoliv, jakoukoliv otázku řeší, tak si prostě položí otázku, vede toto řešení k dosažení našeho cíle, nebo nevede, jo? Ale my tady u nás přece všechno řešíme, jestli jsou na tom nějaký dotace a jestli z těch dotací se dá něco prostě dostat jaksi do kapsy. Ano, jo? Přesně tak. A to je princip, který mě vadí, jo? A je úplně jedno, opravdu to téma je úplně lhostejný, jo, čemu se věnuješ. Říká Jan Buzek, překladatel a vydavatel a host dnešního pořadu Studia Azbest. Posloucháte stále Svobodné rádio a naše vysílání se přehouplo té první hodině do své druhé poloviny. A já bych se tedy rád, Honzo, vrátil na ten úplný začátek a k tomu, o čem tedy víš nejvíc, a to jsou překlady, knížky, vydávání a podobně. Jak dlouho trvá například přeložit takovou knížku, kterou si přinesl sem k nám do studia, a sice Prezidentova archa. Já prozradím posluchačům, že má asi tak, no řekněme, centimetr a půl výšku toho textu nebo těch papírů. Je to tedy poměrně taková, řekl bych, průměrná knížka. Jak dlouho trvá překlad takové knížky? Tak překlad té knížky má několik fází. Přeložit... Já nedokážu překládat celý den. Jo, mě prostě bolí oči a mám nějaké povinnosti a tak dál, čili já překládám tak 3 hodiny, třeba 4 hodiny obden. Jo? Tudíž ta knížka je přeložená, řekněme, za 2 měsíce.
A po těch dvou měsících ji po sobě ještě přečtu a říkám si, Ježišmarja, který blbec to tady napsal, jo. A začne prostě přepisování a přepisování, jo. Mm-hmm. Potom ji dám kamarádovi, kolegovi, který je poctivý, pedantský češtinář a velmi pomalý, jo. Ale jakousi korekci. Ale velmi pečlivý, ano. Velmi pečlivý, jo. Nechci říct jako pomalý, že by dělal pomalu, ale prostě to sakra trvá, jo. Mm-hmm. No a ten do toho kouká a kouká a kouká a když do toho kouká třetí, čtvrtý měsíc, tak mu řeknu, už se na to vyprdni nebo umřem hlady a vyrvu mu to z rukou a dám to do tiskárny, no, jinak by to opravoval do dneška. No. A když budu tedy šťoura, jakože já jsem šťoura, prozrať mi, jak takové překládání knížky z ruského originálu vypadá v praxi. Znamená to, že to děláš například po větě, nebo si tu knížku nejdříve přečteš jednou, dvakrát, třikrát, aby si to, jak se říká, ostahal a potom jedeš po větách, nebo to píšeš rovnou po slovech. To vypadá v praxi takhle do těch detailů? No, v podstatě žijeme v nějaké době technologické, tudíž... Dáš to do překladače, jo? Tudíž v podstatě to dělám po odstavcích, a začal jsem to takhle dělat vlastně už u té první knížky, protože nevím, jestli si čtenáři takhle rychle uvědomí, ale Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina je kniha plná jmen německých důstojníků psaných kyrilicí. Jo? Čili to znamená, toto kyrilicí přepsat a koukat ještě do Wikipedie, jestli vůbec takový důstojník nějaký byl. A ověřuješ si ty fakta? Tady. No samozřejmě, jo. Čili je obrovskou úlevou, když ten odstavec vložíš do toho Google nebo Deeplu nebo do něčeho takového a on ti to prostě už rovnou nabídne, jak se ten nešťastný Němec teda mohl ve skutečnosti opravdu jmenovat, jo. Takže se pak podíváš ještě do té Wikipedie, nějak to srovnáš a tak, no. Další věc je ta, že ten strojní překlad je schopen i obrátit smysl, jo, takže kontroluješ ještě ten význam těch vět. A další věc je prostě slovosled. Jo. Ruština má takovou nepříjemnost, že ten jazyk je v podstatě blízký a člověk si myslí, že když vymění ty slova, takže vlastně to je jakoby česky. Jenomže v češtině nemáme pevný slovosled. V češtině prostě kolik tam je přídavných jmen, tak podle počtu přídavných jmen třeba zvratné zájmeno se různě cestuje po větě sem a tam. Jo. Čili... To je možná právě to zajímavé na češtině, že? A krásné. No, zajímavé a krásné to je, ale když seš zatížený tou ruštinou a čteš to po sobě, tak pro mě je opravdu jako těžký nabít jistotu, že to opravdu zní dobře česky, jo? Mm-hmm. Protože tam mám tu ruskou stopu v té hlavě a vadí mi, když například tady, ještě když tady působila ruské zpravodajství Sputnik, mm-hmm. jo? Tak oni měli naprosto katastrofálně přeložený ty články svoje. Jo? A já jsem si vždycky říkal, vy blbci, prostě, proč to děláte, proč to takhle flákáte, teď je to odporný, nejde to číst, kolikrát to má i změněný význam. Jo? Ale jim to prostě takhle stačilo. Jo? Oni byli sami se sebou zřejmě spokojení. Jo? A já nechci být takhle se sebou spokojený a nechci, aby ta ruština prosvítala z té češtiny. Jo? Čili to je ta moje část. Jo? Aby tedy čtenář četl originál češtinu, i když je to vlastně přeložený ruský text. Honzo, řekni mi, proč máš potřebu ty fakta ověřovat, jdeme tomu na Wikipedii nebo vůbec u různých zdrojů, když vlastně tvým úkolem je to čistě jenom přeložit, když to řeknu úplně hloupě, otrocky přeložit. Ty vlastně neneseš vůbec žádnou odpovědnost za tu obsahovou stránku té knihy nebo toho textu. Proč tedy to takto prověřuješ? Tak já nevím, tak chceš, aby to bylo jako v pořádku, chceš pro to udělat maximum, aby si pak někdo právě neříkal, který blbec tohleto přeložil, jo? Protože já nevím,
ten generál německý mohl mít jmenovce, že jo, který se mohl jménem jmenovat nějak třeba jinak, jo, nebo jo, to je jedno, to prostě, no, chceš, já nevím, odvádět práci v nějakém standardu, no. A můžu říct, že třeba, když prodávám ty knížky, tak občas mi třeba zavolají nějací čtenáři a říkají, a mám si to koupit, čet jste to, nebo překládal jste to vy, jo, já jsem si koupil nějakou knížku, to nešlo číst, jo. No tak když tě chválej za to, že prostě je to přeložený dobře, no tak jako máš z té práce radost, no. Někdy je to teda jako o bankrot, ale... Hanzo, kolik jsi například přiložil už knížek a které by si doporučil našim posluchačům si přečíst? Přeložil jsem Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina. Přeložil jsem první a druhý díl Křivých zrcadel. Třetí a čtvrtý překládala kolegyně Irena. Potom jsem s bráchou napůl přeložil Státní symboly a státní suverenita, kniha o vlajkách, nevím, jestli se ti dostala do rukou. Jeden příznivec přeložil Stalinovu ekonomiku, no a já jsem právě propadnul těm alternativním dějinám, takže jsem přeložil jiné dějiny Římského impéria, to byla taková bichle a tam toho ověřování bylo teda taky fest. A, no a teďko tu prezidentovou archu. No. A kdyby si někdo z našich posluchačů chtěl tvoji knížku nebo tebou přeloženou knížku zakoupit, tak co má pro to udělat? Má se jít zeptat do knihkupectví nebo navštívit nějaké stránky? Máš nějaký e-shop nebo kde se dají tvé překlady, tyto knížky, které ty jsi překládal, sehnat? Malá reklama, tam to dá, oddělíme znělkou, povídej. Tam to dá, ano. Tak moje nakladatelství se jmenuje Zakázané vzdělání a pod tímto názvem ho také najdete na internetu. Ale když půjdete do knihkupectví, tak mi taky v podstatě uděláte radost, protože oni, některé ty knihkupectví se snaží jako čtenáři vyhovět a potom tedy objednají tu knížku. Jo? Já jsem měl takový případ třeba s Kanzlersbergerem, svého času ode mě koupil toho, kdo přinutil Hitlera, já nevím, no, možná 100, možná 200, kupoval to tak po 15, po 20. Dneska mám jednoho velkého obchodníka, který to ode mě nakupuje a dodává to do nějakých knihkupectví, ale já jsem se od přímého prodeje jaksi odpoutal na dobro, protože to pro mě prostě nemá žádný význam. Když se na mě knihkupec obrátí, tak prostě ho zulíbám a vyhovím mu maximálně, ale abych někam chodil prostě a něco nabízel, to opravdu po mě nikdo nemůže chtít, no. Tak pokud se vám nechce navštívit osobně knihkupectví, tak otevřete počítač, notebook, naťukejte Zakázané vzdělání a tam se nejspíše otevře nějaká stránka, kde si můžete danou knížku objednat a rozvíte se také, jaké ostatní knihy tam jsou. Zakázané vzdělání. Honzo, proč zakázané vzdělání? Znamená to, že to je něco ilegálního, něco, co se jako je zakázané, co se nesmí propagovat? Proč zakázané vzdělání? Hele, já jsem ten název slyšel někde na internetu a strašně mě jako zaujal, zalíbilo se mi to, protože zakázané je vždycky zakázané ovoce. Zakázané ovoce. Jo, a tak. A další věc je ta, že ve škole se nám dostalo nějakého vzdělání a potom jako po zbytek života objevuješ věci a kladeš si otázku, proč tě prostě neřekli ve škole, jo? No to vzdělání, které jsme dostali, se nyní může být jako zakázané vzdělání, protože tak trochu odporuje tomu, co se děti ve školách učí dnes. Co tak. Se děti učí dnes ve školách třeba? Máš trošku představu? Hele, dnes nebo tehdy, to je v podstatě úplně jedno, jo? V podstatě se jako učíme věci, které jsou velmi teoretické a všichni víme, že prostě i ten výtržník a ten s těma poznámkama, ten s těma trojkama, čtyřkama prostě, že udělal třeba větší kariéru než ten vzorňák, jo. A to má svý zákonitosti, jo. A
školství na tohle to nereaguje a neučíme se, jak být úspěšní, jak se nepodceňovat, jak si vybrat správně partnerský protikus, jo, na co si dává pozor, jo, a tak dál. Takže v podstatě to vzdělání, které se nám dostává, nás sice teda naučí, já nevím, nějakou tu násobilku a vyjmenovaný slova, ale do toho života stejně ve finále vstupujeme nepřipraveni. A nebo s chybnými informacemi zavádějícími. Ano, s vadnými zavádějícími informacemi. No, a tyhle ty informace právě chci svojí literaturou nějakým způsobem napravovat. Jo? Čili proto jsem taky začal s tím Hitlerem, protože to je opravdu nesmírně zajímavá věc a nesmírně logická, když to potom člověk čte. Jo, tak je to prostě fantastický, čte se to jako detektivka. Nejčastější reakce na to je, že by to měla být povinná četba prostě pro střední školy. No, ty křivý zrcadla, zvlášť třeba ten druhý díl, no to je úplná vlastivěda, vysvětluje to, co to je stát. My v podstatě si troufnu tvrdit, že drtivá většina lidí neví, co to je stát, neví prostě k čemu to slouží, co od toho státu mají čekat, co tomu státu musí věnovat. Jo? A v podstatě ani nevědí, nedokážou správně ocenit, když jim Pekarová řekne, že státu není o to, aby se staral o lidi. Jo? Jo, ono to zní skandálně, tak se nám to třeba nelíbí a teď říkáme, je, ta je blbá. Jo? Ale to poselství takového rozdělení je daleko hlubší. Jo? Ano. Čili a ty dějiny, no to je úplně hotovo, jo. Prostě ve chvíli, kdy člověk pochopí, o co šlo na země kouli posledních 500 let, tak to je prostě jako, když si umeješ v oknu auta, no to prostě. Ty jsi před chviličkou zmínil Adolfa Hitlera, to je téma, které mě zajímá. Takže já jsem se tě nejdříve ptal, kdo tedy donutil toho Hitlera napadnout Stalina. Já myslím, že jsi mi skoro neodpověděl, takže jak to bylo? Kdo ho donutil? Dalo by se to takto vůbec shrnout do jedné odpovědi? No nedalo, samozřejmě, že nedalo. Jsem čekal. No. A neřeknu ti, no. Kdo ho donutil. Jo? Donutili ho okolnosti. Jo? Tam jde o to, že kniha pojednává o tom, že jak nás učí Zbigněv Břežinský, s Ruskem je potřeba bojovat pořád. Jo? Když se ho zeptali, jestli teďko bude mír. Když... Nejenom pan Břežinský, že jo? No. Zdali bude teďko mír, když Rusko je demokratické, tak on na to odpověděl, že s Ruskem je potřeba bojovat pořád. Tudíž s ním bylo potřeba bojovat i mezi světovými válkami. A to Rusko mělo být rozděleno samo od sebe, že jo? Vždycky ta pátá kolona, ty vlasti zráci, to je takový nejvítanější, nejlepší způsob. Jo? Většinou se to obejde bez krve a všichni prostě tomu tleskají, třeba jako u nás. A v tom Rusku se to tomu Trockýmu prostě nepodařilo. Jo? Prostě ho ten Stalin dokázal vyštípat. A ve chvíli, kdy teda se zjistilo, že teda v tom Rusku se toho chopila pevná ruka a Rusko samo od sebe prostě se nerozpadne, no tak bylo zapotřebí najít prostě někoho, kdo bude natolik ambiciozní, aby stanul v čele své země a odvedl jí prostě do té války proti tomu Rusku. Je to, někomu to může připomínat i dnešní situaci. No ano, to jsem se chtěl zeptat, na dnešní situaci slýcháme v mainstreamu a vůbec všude všeobecně panuje ten vládní narativ, ten vládní názor, že Rusko se rozkladá pomalu samo zevnitř, že ty nálady obyvatelstva tam jsou protivládní a tak dále. Já si to osobně nemyslím, protože já jsem do Ruska jezdil, vím, že to není úplně pravda. Moje otázka zní takto. Je možné podle tvého názoru, že může docházet k nějakému vnitřnímu rozkladu v Rusku? A teď mluvím o současné situaci. No, rozhodně to tak nevypadá, jo? Ale to, že něco nevidíme, neznamená, že to není. Jo. Čili jsou tam dneska v rámci té války generálové, kteří
kteří se nechovají dostatečně loajálně, nepodávají dostatečně věrohodné informace. Jsou tam lidé, například ve vedení té Ruské národní banky, se kterými si to ruské vedení taky jakoby neví rady dost ano, dobře. Ale to se děje na obou stranách toho konfliktu. Toto se děje i na Ukrajině a možná ještě ve větší míře než v Rusku. Podívej se, Ukrajina je prostě účelový stát, který při vší úctě k Ukrajincům, já nevím, jako nemá nějaký velký význam. Jo? Je to obilnice Evropy, to bezesporu, ale vyjmenuj mi prostě nějaký ukrajinský filozofy, spisovatele a vědce. Jo? Ani ty mi nebudeš schopen vyjmenovat vědce a filozofy z Ukrajiny. No, ale to není jako proto, abych jako nějak schazoval Ukrajinu, to rozhodně ne, jo. Prostě to postavení toho Ruska na té země kouli je prostě jiný, jo. Oni o sobě tvrdí, že jsou civilizace a já mám pocit, že mají pravdu. Čili mají, potýkají se se svými problémy, velmi vážnými problémy, řekl bych ideologickými problémy nebo organizačními problémy, jo. Ale navenek to tak samozřejmě vůbec nevypadá, protože všechno tam funguje. Aha. Kolikrát to funguje lépe než u nás. Jako je to země daleko digitalizovanější než my. To souhlasím, ano. Bankovní služby a veškeré ty apky prostě na kde, co, to prostě to je tam rozjetý způsobem, že nevím, jestli je někdy doženeme. Ale ono se říká, že to je jenom v hlavním městě, v Moskvě, možná ještě v Kaliningradu a v těch velkých aglomeracích, ale když potom se přijede někam dál na ten východ, tak tam už to tak digitalizované a moderní není. To se říká. Já jsem to viděl, já mám pocit, asi jsem nebyl všude v Rusku, ale co já jsem projížděl ty vesnice, tak ty vesnice jsou velmi podobné těm našim. Nepřipadaly mi nějak zaostalé. Těžko říct, jo. Obecně životní úroveň v Rusku je až dodnes, řekl bych, i nápadně nižší než u nás, jo. V Moskvě samozřejmě ne. Tam je naopak nižší, ano. Ale v těch vesničkách je nižší než u nás, jo. Ale když si vybereš nějaký místo prostě na dálnici, někde uprostřed dálnice a zahneš na sever nebo na jih a popojedeš prostě, já nevím, 10-20 kilometrů od dálnice, tak ta životní úroveň je tam taky jiná než prostě v Praze, jo. To nemá cenu takhle to prostě poměřovat, jo. Ale prostě ty převody těch peněz, jo, jak to tam prostě funguje z těch telefonů, jo. Dneska se to u nás taky zavádí, jo, že z jednoho telefonního čísla na druhý se prostě budou posílat nějaký platby, jo. No, oni to tam mají už prostě spoustu let, jo. Ano. Ta hustota toho leteckého provozu embargovaného údajně, jo. No, to si prostě neumí nikdo představit, jo. Já, co jsem tam letěl letadlama prostě za poslední roky, tak tam nebylo jediný volný místo v tom letadle, jo. Všichni někam letějí. Mám stejnou zkušenost, jo. Dokonce mě fascinovalo v metru, že tam si můžeš výměným způsobem vyměnit powerbanku v automatu například. Mapa, která je v každém vagónu metra, je interaktivní, jenom ťuknu na místo, kam se potřebuji dostat a ono mi to nakreslí tu nejsnažší cestu. No. A když už jsme hovořili o té elektromobilitě tvojí, tak já jsem si všiml při poslední návštěvě Moskvy, že tam všechny autobusy a vůbec veškerá hromadná doprava už funguje jenom elektricky, tam už na naftu a na benzín nejezdí vůbec nic, pokud jde o hromadnou dopravu. No nevím, no je jich tam hodně těch elektroautobusů, to každopádně, no to jo. Ono vůbec, ono je to taková zajímavá věc, jo, když bychom srovnávali vůbec dopravu v Moskvě, tak tam totiž ta motorizace dospěla, jako zabila sama sebe, jo. Před nějakými, teď mě neberte za slovo, ale někdy asi před 5 lety, přejet Moskvu autem byla zábava na celý den, jo. Opravdu od slunka do slunka, jo. Protože prostě
nebylo možné se někam dostat. Jo. U nás se dostaneš, ale nezaparkuješ. Jo. Tam šlo zaparkovat, ale nebylo možné se tam dostat. Jo. A všichni, jo. Celé to město těch lidí prostě sedělo v těch autech a palilo v těch zácpách palivo. Jo. No a v určitý okamžik oni prostě spoplatnili parkování ve městě a to jsou teda rakety. Jo, prostě v centru prostě je to třeba za 100 korunů, jo, dál někde, no to potom klesá samozřejmě, ale na území celý velký Moskvy zaparkovat je opravdu jako kumšt, jo, zadarmo. Honza Buzek, hostem studia Azbest na Svobodném rádiu. Letmý pohled na hodinky říká, že se přiblížila 20. hodina a to je čas na 15-minutovou hudební přestávku. Nikam tedy neodcházejte, protože máme pro vás připravenou bezva azbestovou muziku. Nabídnu vám Hanku Zagorovou s písničkou Spěchám, také Van Halen a skladbu Can't Stop Loving You a Zrzy Zrzy skupiny Harley. Ještě předtím ale pustím vynález zkázy a naši starší a pomalejší skladbu, která se jmenuje Obrazy. Prastaré odrazy, báze a strachu myslí za nás. Jak tak bez křídel se na mě díváš a nemůžeš letět, nechal jsem tě stát, teď tu sama stojíš, vzdálená, vzdálená, spanilá spíš, koupeš se v mojí krvi a já, nevěřím v život. Jak chutná, jsi zkoulená v síti. Na kolenou klečím já, bouříme v pasti chycení. Vůně prokletá stojíš, pohyby táhnou, rozčarovaná světlem slov, se kterých nic nevíš.
Holka se zabaví, o co přesně jde, umí to rozbalit, to mozek nebere. Skupina Hardley nám to pořádně rozbalila na Svobodném rádiu. Je 15 minut po 20. Posloucháte Studio Azbest s Milanem Zadělákem. Hostem stále zůstává překladatel a vydavatel Honza Buzek. A protože hudební přestávka nám přerušila podle mne docela takovou zajímavou myšlenku, tak já bych se k ní chtěl ještě na moment vrátit a dokončit, protože mě toto téma zajímá. My jsme hovořili o dopravním systému v hlavním městě Ruské federace, jak tam funguje ta jejich veřejná doprava, o tom, že ta doprava je už v podstatě celá elektrifikována, už jezdí elektrobusy, elektromobily a podobně. Tam se povedlo to, o co se podle mne snaží magistrát hlavního města Prahy, tedy alespoň podle mne, a sice zlikvidovat osobní dopravu ve městě. Oni tam de facto zrušili, anebo alespoň výrazným způsobem zdražili parkování. A Moskvané totiž nebyli zvyklí, že se za parkování musí platit. A najednou se teda ukázalo, že když se má platit za parkování, tak nikdo nikam nechce jezdit. Takže ta Moskva si strašlivě oddechla. A protože tam byly všude ty zácpy, tak veškerou dopravu v Moskvě obstarávalo vlastně jenom metro, nebo sem tam někde mají prostě na nějakých periferních místech tramvaje. A trolejbusy také. No a dneska prostě po těch silnicích jezdí autobusy, jezdí hodně a i třeba nějaká aplikace na autobusy, ta přímo si pustíš prostě v telefonu a vidíš ten tvůj autobus s tím číslem, že už se blíží. Ano, to jsem chtěl právě říct, že tam mají ty aplikace úplně na všecko. Čili všechno prostě funguje a oni prostě ty lidi z těch aut vyhnali a jezdí se tam prostě sockou. No. Honzo, ty jsi před přestávkou hovořil o svém nakladatelství, o dějinách a dostali jsme se i k téma Adolfu Hitlerovi. Mne tak v této souvislosti napadá knížka, kterou Adolf Hitler napsal a vydal, a sice Mein Kampf. Tato knížka byla u nás vydána jistým nakladatelstvím, ale nakladatel byl souzen a myslím, že i odsouzen právě za to, že si dovolil vydat tuto knížku Mein Kampf od Adolfa Hitlera. Já úplně nevím sám za sebe, jestli je to správně nebo ne, protože ano, je to fašismus propagující kniha, ale zároveň je to historický dokument. Tak mě by zajímal tvůj názor jako nakladatele na to, když nakladatel vydá nějakou knížku v dobrém úmyslu, protože je to přece jenom přístup k informacím, k historickým informacím. Jak se na to díváš ty jako vydavatel, nakladatel a překladatel? Protože ten člověk, který vydal vlastně ten Mein Kampf, tak ji také asi musel předložit a vydat zrovna tak, jako ty to děláš se svými knihami. No, ruské pořekadlo si klade otázku, co je potřeba pro to, aby jsme dostali chlapa do lochu. A krátká odpověď zní objednávka. Mm-hmm. Jo, čili pokud bylo potřeba chlapa dostat do lochu, no tak prostě si to někdo objednal a bylo. Jo. Já mám za to, že jsem Mein Kampf normálně viděl v prodeji v jiném nakladatelství, než bylo tohleto první. Takže já myslím, jako, že asi k mání je. No. Jestli se to má zakázat nebo nemá zakázat, většinou se tyhle ty věci, které byly jako prudce konfliktní, se vždycky řešily nějakou předmluvou formální, že se to prostě napsalo do té knihy, vyjmenovalo se na tohleto, si dejte pozor, tohleto je špatně, že jo, ale se to těm čtenářům jako zpřístupnilo. No. Mně ta kniha neláká. Já ji obhajovat nebudu. Myslím si, že daleko, ale jiný problém je ten, tady nejde jenom o samotný Mein Kampf. Jo? Tady jde o to, že dneska tady máme spoustu literatury o tom, jak prostě hrdiní prostě němečtí vojáci bojovali v letadlech, v tancích prostě na východní frontě a jaký to byli hrdinové a že vlastně oni jako jenom prostě bojovali na špatném místě, ale ve skutečnosti vlastně nebyli tak špatný, že jo. A to je ten vzorec toho, já nevím, jak se ten
kluk jmenoval Kolja z Urengo, já víš, ten jak napsal, jak někde v Dumě nebo v Europarlamentu nebo někde prostě přednesl nějaký dětský referát, že vlastně ty vojáci oba dva jsou jako, teď oni vlastně byli dohnaný k té válce, jo, a lidi si neuvědomujou, že prostě jaký je rozdíl mezi stranou útočící a stranou, která se brání, jo. Mm-hmm. Čili já si myslím, že právě takový úvod k té knize, který prostě nastavuje, kalibruje to vnímání toho člověka, by měl stačit pro to, aby si to ten člověk jako přečetl, jo. Mimochodem, když Adolf Hitler napsal tuhletu knihu, jo, a je teda samozřejmě otázka, jestli ji psal on, jo, ale to nebudeme jako řešit. Nebudeme řešit. Protože právě autor knihy Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina říká, nejsem si jist, jestli knihu Mein Kampf napsal Adolf Hitler, ale jsem si jist, že ji nečet, protože se zachoval jinak, než píše v té knize. No, jo? Já nevím. Takže to je první věc. A ano. Druhá věc je, víš, co udělal s penězi ten perspektivní politik, jo, který prostě měl před sebou tu hvězdnou dráhu, jo? Tak co udělal s tržbou, s penězi, které dostal za prodej knihy Mein Kampf? Já bych řekl, že nakoupil zbraně, ale nechám se podat. Ne, zbraně si nekoupil, koupil si za to kabriolet Mercedes. Ano, vlastně to je pravda. Jo? Já jsem slyšel někde v nějakém pořadu, že to byl dárek, že ho od někoho dostal. Nevím, z nás dvou jsi ty ten historik, dalo by se říct? Ne, já jenom opakuju, co je prostě napsáno v mých knihách. Jo. Jenom, ale myslím si, že to je taková pěkná karikatura, jo, že prostě vzniklo dílo, jo, a on s těmi penězi naložil jaksi v souladu se stupněm svého rozvoje, jo, osobnostního. Jo. Já nevím, nedokážu posoudit, jestli Adolf Hitler tuto knížku napsal on sám, nebo mu si někdo pomáhal, ale rozhodně, co jsem slyšel zase z doslechu, nebyl jsem u toho tehdy, že jí měl psát ve vězení. No a pokud byl ve vězení, tak pokud nebyl na samotce, nevím, jestli mu někdo může pomáhat s psaním, když je ve vězení. Že by to psal někdo za něj venku a nosil mu ty skice. A tady se, milí čtenáři, dostáváme k tomu nejlepšímu doporučení ke koupi knihy Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina, protože tam je tomu věnována celá kapitola. Velmi podrobně je to tam působivě hezky popsáno. Kdo mu pomáhal s tím psaním, jo, ano. A tak dál. No. Teď jsem se trošku bál, že řekneš, kdo chcete vědět, jak to bylo s tím Hitlerem, kupte si Mein Kampf a tam se to dozvíte. Určitě tady, ale nebudeme podporovat fašismus, ani knihu Mein Kampf, ani oslavovat Adolfa Hitlera. Od toho jsou na východ od našich hranic úplně jiní. Pojďme od toho tématu. Nebo na západ. No, ani tak na západ, jako spíše na východ. Jo, takhle na východ. A nebo jestli chceš, můžeme jít dál na sever. Ne, pojďme, nebudeme nikam, vrátíme se tady. Vrátíme se k tématu. Ano, mne v této souvislosti napadá, když už jsem zmínil tu historii, že jsi víc historik než já, což je samozřejmě asi pravda. Ty kroutíš hlavou, já bych řekl, že ano, protože už jenom to, že čteš a překládáš tyto knížky, tak o tom získáváš neuvěřitelný přehled. A mne by tedy zajímal tvůj názor na tu, a už jsme u toho, zase válka na Ukrajině, protože to je takové moje téma, protože posluchači vědí a ty víš, že já jsem byl válečný zpravodaj právě působící v této oblasti a proto toto téma je pro mne velice citlivé a zajímavé. Rusové říkají, a oni to tak vnímají, že se historie opakuje. Že vlastně tento konflikt začal být pokračováním druhé světové války, že už zase na Rusko útočí německé tanky, střílí na ruské území a oni to vnímají jako pokračování té velké vlastenecké války. A možná, že nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že mají opět pocit, že by měli dojít až do Berlína, ale to se nám přesně snaží namluvit ten vládní narrativ, že když nezastavíme Rusko na Ukrajině, tak se dočkáme toho, že ruské tanky budou jezdit po našich zahradách, což já osobně považuji za naprostý nesmysl. Ale jak to vidíš ty? Tvůj osobní názor? Já si myslím, že
že ten pupek světa, pojmenovaný Evropa, už prostě splaskává a myslím si, že během 5 let už tady jakoby nebude o co stát a nebude ani důvod, aby tady prostě nějaký tanky jezdily, protože prostě to, o co na světě jde, se přesouvá někam jinam. Netvrdím, že nutně do Ruska, ale prostě někam jinam. Evropa se technologicky vylidňuje a kulturně degraduje, intelektuálně degraduje. Nevím, proč by tady měli nějaký tanky prostě jezdit, jako co by tady hledali. Jo? Jako ve chvíli, kdy se tady, kdy se jakoby dobíjel fašismus, je přece jasný, že pokud je Němci napadli, tak je přece nevytlačejí za čáru a nenechají je znova bujet a sílit. Jo? Čili museli obsadit ten Berlín a museli to prostě nějakým způsobem spečetit pro ten okamžik. Ale pokud je nebudeme zlobit, tak já jako opravdu nevím, co by tady dělali. Každý Rus do jednoho si sem rád zajede prostě na pár žejdlíků piva, jo, ano, ano. Podívá se do Varu nebo na Karlštejn a za 3, za 5, za týden prostě tady po něm nezbyde vůbec nic, jo. Nějaký peníze prostě, který tady utratil, jo. Nikdo prostě o nás jakoby nestojí, já si myslím. Já jsem také zaznamenal tento názor od Rusů, když jsem se jich ptal, jak tu celou situaci vidí a vnímají, tak naprostá většina z těch obyvatel Ruska, které jsem navštívil, mi odpověděla, že je škoda, že sem teď zrovna nemohou, ale oni to vnímají tak, že je to jenom přechodná situace, že za nějaký čas, za velice krátký čas, se situace znormalizuje a oni zase budou moct jezdit k nám a my budeme moct legálně jezdit na dovolenou na Krym, případně přímým leteckým spojením. Oni se na to těší a vidí, že tak dopadne. Dopadne to tak podle tebe? No, já si myslím, že ano, ale prostě Evropa je nesvéprávná. Jo? Je naprosto nesvéprávná. Jako pokud třeba Uršula zopakovala ten for, to totiž na sebe Rusové vymysleli sami, jo, ten for, jako, že kradou ty čipy z těch ledniček a že to dávají do raket, jo, a ona prostě to po roce zopakovala, jo, no to je prostě úplně totální prostě ona úpadek, to, jo. Ona to nepochopila, no, jako vtip. No, třeba to pochopila, ale zopakovala to úplně vážně, jo. Jo, to je prostě IQ, jo, to prostě, to je katastrofa, to je naprostá katastrofa. A prostě, já nevím, tak když jede loď, tak ten kapitán to musí umět řídit, jo. To se pozná, jo, jestli dělá manévry dobrý nebo špatný, jo, nebo v letadle ten pilot to taky musí umět řídit, jo. No a ta Uršula prostě, když řekne takovýhle for, tak je to stejný, jako když Adamová Pekarová řekne, že státu není o to, aby se staral o lidi, jo. Čili ten zánik, ten prostě není daleko, jo. Mm-hmm. Mimochodem rád bych ještě připomenul, a to už bude možná 20 let, když byl Kubal v Sýrii u Asáda, mm-hmm. jo, a položil mu otázku, proč Asád jako jedná s Ruskem a proč nejedná jakoby s nikým jiným. Jo? A Asád mu na to odpověděl, pamatuješ si to? Asád mu na to odpověděl, no protože ty Rusové jsou ochotní se s náma bavit, jo. Američani nás chtějí zničit, no tak s těma se prostě bavit nebudem, ne, jo. No a v Evropě není s kým se bavit. A to ten Asád z té prostě malinký, takřka bezvýznamný Sýrie, prostě řekl tomu Kubalovi a ten Kubal to prostě zopakoval těm čtenářům. V Evropě není s kým se bavit. A to ještě neznal Uršulu, že? Jo. Ten, já nevím, nechci mu křivdět, jestli Stoltenberg, jo, a po něm snad ještě Macron, jo, on si prostě nahraje svůj rozhovor s Putinem a pak to prostě, já nevím, dá nebo prodá novinářům, jo, jako podívejte se, o čem jsme se bavili za zavřenýma dveřma, no to jsou prostě úplný prostě nuly, jo, a když vás vedou nuly,
tak hádejte, jak to prostě dopadne. No, ano, jak to asi dopadne. Řekni to na vás. No. A když si tak povídáme o té momentální politicko-vojenské situaci v Evropě, nemáš náhodou takový pocit, že jsme se my nebo kolektivní Západ nedokázali poučit z minulosti? Vždyť tato situace už tady jednou byla, že vlastně Rusko vlastně vyhnalo, dotlačilo Němce až do Berlína. A já se bojím jenom situace, že by se znova nad Říšským sněmem styčovala ruská vlajka. Teď jsem to malinko odlehčil, ale přece jenom mám pocit, že poučili jsme se z té situace, nebo proč se vlastně toto děje? No a kdo by se jako měl poučit? Lidi nebo vláda? Západ, nebo vláda, lidi, všichni. Protože vláda jsou ti lidi, které my jsme si zvolili. A my jsme si zvolili to, co jsme si zvolili. A teď si neseme následky. Tedy vláda by měla prezentovat většinový názor společnosti. O čemž tedy pochybuju? Helice, já jsem tady o tom už mluvil, když jsme uzavírali téma té energetiky. Mm-hmm. Jo. Prostě, když máš národní zájem, tak ten národní zájem musí být nějakým způsobem vyznačený, pojmenovaný, musí někam jakoby cílit. Jo? A v rámci národního zájmu si občané uvědomují, že jsou na sobě vzájemně závislí, protože aby oni dosáhli svých osobních cílů, no tak musí spolupracovat s pokud možno čím dál tím větší množinou lidí, jejichž vektor, jejichž cílů míří stejným směrem. Jo? A my jsme tady s koncem socialismu naskočili na, do individualistické společnosti, a ta individualistická společnost nás učí buď dravý, což neznamená pokaždé chytrý, jo? No. Buď dravý a buď prostě lepší než ten druhej, což většinou je prostě žijí na úkor toho druhýho. Jo? Čili my jsme si zvykli, že žijeme na úkor toho druhého, a to, že máme reprezentaci, jakou máme, je skutečně prostě, jak to ten Kocáb tenkrát na té děčínské kotvě nebo kde řekl, že si prostě každý národ tu svou vládu zaslouží. A to pochopitelně teda platí i pro ty Ukrajince. Jo. Takže my teda jsme na tom o něco lépe, ne o tolik, ale o něco lépe. Jo. Takže ve chvíli, kdy budeme na věci nahlížet ne co z toho mám, kolik dostanu, kdo mi dá víc, ale ve chvíli, kdy budeme na problémy nahlížet způsobem, jak tady já se svými sousedy, přáteli, kolegy prostě přežiju a jistě, a jak to zařídit, aby prostě moje děti měly prostě chlapečci a holčičky oddělené toalety a neučili se tam prostě nesmysly, jo. Tak ve chvíli, kdy se těmito věcmi začneme zabývat, tak pak máme nějakou šanci, i když si nejsem jistý, jestli už není pozdě. Říkali si, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. No to řekl Kocáb, to jsem neřekl. No ale v podstatě se s tím jakoby stotožňuješ, jak jsem tak pochopil. A současně jsi řekl, že Ukrajinci mají vládu, jakou si zaslouží, ale my jsme na tom o něco lépe. Opravdu myslíš, že my jsme na tom o něco lépe? Neboli chci se zeptat, dokážeš si představit, že bychom měli ještě horší vládu, než máme? No samozřejmě. Ty mě děsíš. No ne, no tak, je, no moment, jako jak tě děsím? Budou tak, volby. No tak žiješ v naší zemi, ano, prostě ano. Od převratu, jo? Ano, ještě díl, no. No a ty jsi jako nevšim, že každá vláda je horší než ta minulá, jo? No všim, ale to současně no. Mám pocit, že už jsme narazili na to úplný dno. No, a to je ale jenom přání. Prostě. Úplně si nedokážu představit, že by to mohlo být ještě horší. Co pak národ, lidé nevidí, co se děje, kam to spěje, ať ve všech oblastech, ať je to školství, ekonomika, zemědělství, Green Deal a podobné nesmysly, může být ještě hůř.
No ale lidi to slibujou, že bude hůř. Teď přece jsou ty všelijaký ty daně, ty ekologické štítky, ano. A já nevím, všechny tyhle ty věci, no tak prostě bude hůř. Takhle. Je to tak vymyšlený. Můžou to lidé vůbec připustit, aby byla hůř, protože záleží to na lidech. Všechno by měli za mne vyřešit volby. Lidé přece musí vidět, kam to spěje. Myslíš, že lidé budou volit tak, že opravdu umožní těm vládním garniturám pokračovat a nedej bože ještě přitvrdit? Podívej se. Lidé, každý člověk musí mít nějaký svůj osobní plán. Jo? Mm-hmm. Všimni si, že takový Jarda Jágr nebo Hudeček nebo prostě tyto osobnosti, to jsou všechno lidi, kteří od začátku věděli, že chtějí prostě honit ten puk, jo, nebo smitec. A šli si za tím a věnovali se tomu každý den, obětovali tomu, jo, jak zpívá uhlíř, jo, když jsem já chodil do Lidušky, jo, ostatní prostě hráli tamhle si na pískovišti a já jsem prostě musel makat, jo. A lidský plán, jo, plán každého člověka, buď to je, teď půjdu do této práce a když se mi tam nebude líbit, tak půjdu jinam, tam, kde mi dají víc, jo, a budu volit tu stranu, která mi toho víc líbí, jo, a tak dál, jo. To není plán, jo. Plán je prostě, že chci žít prostě plodný život, chci být výkonnej, užitečnej, chci mít děti, chci mít vnoučata, mám prostě nějaký životní cíl. A tak, jako se ten Hudeček prostě musel naučit ty noty a ten Jágr se prostě musel naučit bruslit a ty ostatní věci, dovednosti, tam měli taky spoustu teorie, tak i to řízení té společnosti je prostě disciplína. A blahými jako nějakými záměry, jo, jako já jsem si myslel, že to bude dobrý, na to si nikdo nehraje. Řízení společnosti je odbornost. Řídit společnost je stejný jako řídit parník, dráhy nebo leteckou společnost. Jo? Čili řídit společnost je odbornost a tyto dovednosti určené k řízení společnosti se může učit každý, mimo jiné také proto, aby dostatečně dobře a hned pochopil, jestli je řízen dobře nebo špatně. Jo? Mm-hmm. To znamená, že ten politik ti může říkat, co chce, ale ty okamžitě vidíš, kam jeho kroky vedou. A potom nastává ta rutinní práce, že ty prostě každý den musíš vykonávat nějakou činnost proto, aby ten plán té společnosti jel ve stejném směru, jako je ten tvůj životní plán. A takových lidí v Čechách je prostě strašlivě žalostně málo. Jo? Například je tady ten Radek, já teď nevím, jak se jmenuje, Radek Novotný, Pravda o vodě. Jo? Znám, ale... A to je chlap, který prostě 20 let tady pracuje na tom, aby se voda vrátila do českých rukou, aby jsme jí sebrali tý Veoli, nebo já nevím prostě, kterým příživníkům z té ciziny. Jo? A to je člověk, který se tomu věnuje se tomu profesionálně, nechci říct, že by za to měl nějaký peníze, ale věnuje dává, se tomu sakra na plný úvazek. Dává do toho všechno. Já jsem s tímto člověkem asi před 10 lety točil rozhovor pro televizi jednu už tehdy on mi na kameru vysvětloval, jak je to, prostě já jsem na to koukal jako blázen, nechtěl jsem tomu věřit v té době, že by opravdu o naší vodě rozhodovali zahraniční sponzoři a podobně. No a 10 let uteklo jako voda. A už tomu věřím, no. A je to furt to samý, jo. Ale on na to má na to systém prostě, jak hodnotit naše politiky, když jsou nějaké volby, já netvrdím, že to je nějak extra efektivní, ale je to maximum, co prostě dneska můžeme udělat. Jo? Můžeme se podívat, jak ten politik se vyjadřoval k vodě a z toho můžeme usoudit, jak se bude chovat v dalších věcech. Jo? A takových Radků Novotných tady potřebujeme 1000. Jo? A pro každý obor a všichni ostatní jim prostě musí pomáhat, co jim síly stačí. Jo? A potom máme možná nějakou šanci.
Ale nikdo se o tyhle ty věci nezajímá, každý ho zajímá jenom, aby měl na to, co zrovna potřebuje. No a s tím samozřejmě se jako nedá ničeho dosáhnout. No. Znáš to přísloví, že jenom hlupák nebo pitomec se dvakrát spálí o jedny kamna? Je možné, že se také spálíme jako národ o stejná kamna po druhé? No jak říkám, to všechno záleží jenom na tom, když máš ten dlouhý plán, tak musíš vědět, jak se k němu dostaneš. Ve chvíli, kdy víš, jak se k němu dostaneš, tak víš, že na to potřebuješ lidi kolem sebe a musíš poznat, že ty lidi kolem tebe mají podobné směřování. Jo? A když nebudeš studovat, jak to prostě na tom světě chodí, když se nebudeš učit prostě zákonitosti řízení společnosti, tak se budeš o ty kamna pálit každý den prostě pořád do nekonečna. To je, vem si, že ten nepřítel je skutečně mocný a chce tě prostě využívat a chce tě zdupat prostě úplně prostě vymazat prostě z povrchu. Jo? Ono to takhle zní třeba jako přehnaně, jo? Ale ten cíl je prostě daný. To, že v České republice a všude na západě nemáme ideologii, abychom prostě na nějakým papíře měli napsáno, jsme prostě národ těch obyvatel a chceme, aby se nám tady prostě vedlo dobře, jo, a proto na tom jakoby pracujeme. Čili my tady nemáme žádnou ideologii, jo, ale to, že nemáš ideologii na papíře, to neznamená, že ta ideologie chybí, že není, jo, protože tady se v naší společnosti se dějou kroky, manažerské rozhodnutí, které na sebe navazují. Jo? A jejich důsledkem, tudíž velmi pravděpodobně i cílem, je likvidace našeho státu, likvidace našeho hospodářství, likvidace našeho národa. Jo? Přesně tak, souhlasím. Čili nikdo se k tomu nepřiznal, ale ty činy za to prostě, ty činy jako... K tomu směřují všechny. K tomu všechny směřují, jo. Čili tak to je, jo. Kdyby to bylo jednou, dvakrát, třikrát, pětkrát, no tak je to třeba omyl. Ale když je to prostě 30 let, každý den jeden krok za druhým, no tak už asi to tak nemůže je. Jít o mílku, jo. Ano, o náhodu. A kdo nestuduje, jak je řízená společnost, tak to skutečně může přehlédnout, protože v televizi hrajou jistě něco poutavého. Ano. Jo, nebo prostě v hospodě mají zrovna naražený sud, jo, vychlazený krásně, jo. A to jsou prostě všechno věci, které nás odvádějí od té podstaty. Takže abych to nějak shrnul, vážení a milí posluchači, volte tak, abyste neměli popáleniny o stejná kamna jako před několika lety. Kdyby byl Jan Buzek, nedej bože, předsedou nebo premiérem, Jak by postupoval? Co by se mělo v tomto státě udělat, kdyby si měl najednou tuto moc, stal se premiérem? Co by si udělal? Co by se mělo stát nebo změnit? Hele, já... Hrozná představa. To jsou tak teoretické věci, že... No já si myslím, že jako nejdůležitější je opravdu to vzdělání, ovšem to vzdělání společenské, jo? Protože člověka dělá člověkem jeho schopnost komunikovat s ostatními lidmi. Jo? Míra rozvodovosti například je jenom důsledkem toho, že nás nikdo nepřipravuje na ty partnerské vztahy. Jo? Tak. Nevysvětlují nám, co to je ten partnerský vztah a k čemu to vede a na čem to troskotá a o co tu vlastně sakra jde. Jo? A podobně je to i v té společnosti, jo? Protože člověk se musí naučit prostě vycházet s tím svým okolím. Jo? A já mimochodem s oblibou říkám, že třeba socialismus byl daleko líčtější právě proto, že ten člověk se v tom socialismu musel naučit žít. Jo? Už to, že si měl vlastního nějakého řemeslníka, instalatéra, autoopraváře, jo, zelenáře například. Kamarády v hospodě a tak dále, doktora, já nevím, co všechno. Ono se dalo v podstatě za socialismu sehnat cokoliv.
Měl jsi nějaké známé, jistě, kamarády, jistě, a šlo všechno. Sice ale, ne úplně hladce, ale šlo. Ale o tom nemluvím, jo. Mluvím o tom, mluvím o těch vztazích, jo. To, že ty jsi vlastně byl schopen všechno sehnat, znamená, že ty jsi pro všechny ty lidi byl užitečný. Ano. Protože jinak by se s tebou nebavili. Jo. Dali by to někomu jinému. Jo. Čili i za toho socialismu, je to komický, jo, ale za toho socialismu prostě ty mezilidský vztahy, ty vazby byly nějakým způsobem prostě funkční. A dneska jsme prostě umatlaný od toho medu prostě těch tý svobody a toho tý demokracie a já nevím čeho všeho, jo, a jak máme na všechno právo. Ale ve skutečnosti ty lidi spolu neumí vycházet, jo. Vidíš to na silnici, prostě jak na sebe troubějí úplně zbytečně, jo. Ta arogance je prostě strašně veliká, protože každý si myslí, že je lepší než ten druhý, že má tu pravdu a ty ostatní jsou všichni blbci a že vlastně nikoho nepotřebuje, protože všechno mu přiveze ten rohlík a Alza, já nevím, tyhle ty všichni prostě internetový obchody mu to všechno přivezou domů. On si to prostě strčí do té televize, pustí si ten poutavý film nějaký a zítra zase bude rozdávat rozumy někde jinde. Jo. Čili ta společnost je asociální, jo, a ta asociálnost prostě z nás dělá slabou tu společnost, protože ta společnost je tak silná, kolik má v sobě jakoby vazeb a té vzájemné důležitosti mezi těma lidma. Mm-hmm. Společnost je nějak silná, ale také nám nemohlo uniknout, že je momentálně hodně rozdělená. Čím si vysvětluješ to rozdělení společnosti? A teď mám na mysli, zase se tedy vrátím k tomu rusko-ukrajinskému konfliktu. Máme zhruba polovinu obyvatelstva, která podporuje ten západní narrativ, a druhá polovina zase naopak je, řekl bych, až silně protiukrajinská a proruská. Jak si myslíš, že tohle to může dopadnout? Je asi potřeba tu společnost nějakým způsobem stmelit? No tak si všimni, že když jsou nějaké volby, tak vždycky je to prostě 50-50, jo? Že vždycky rozhodne nějaká skandální zpráva před volbama a od příště budou už rozhodovat ty korespondenční hlasy. Ale ta společnost je rozdělená vždycky a to je prostě ten ideál, jo? Protože když ta společnost nemá žádný cíl a není schopna jakoby lidem nabídnout perspektivu, budete tady žít po mnoho generací prostě spokojeně a všechno to dává smysl, tak musíš ty lidi prostě rozdělit, aby se zabavili vlastníma šarvátkama mezi sebou. Ano, jak správně říkáš, ta společnost tímto způsobem byla rozdělena vždy, ale v minulosti také volby nějak dopadly a v podstatě se nic moc nestalo. Ti zastánci té strany, která prohrála, která se nedostala do parlamentu, tak se s tím nějak lehčeji vyrovnávali. Ale podívej se na situaci teď, například na Slovensko, kde ta situace už byla tak vyhrocená, že už to bylo možná až na prahu občanské války. To rozdělení už je moc. Čím si vysvětluješ to větší rozdělení nebo tu větší agresivitu těch protistran? Chci říct, jo, že to je furt to samé. Když ta společnost má nějaký cíl a chce, aby ty lidi žili v té společnosti prostě jaksi harmonicky, no tak ta společnost v rámci toho svého cíle prezentuje ty své cíle a nabízí to těm lidem jako ten cíl té společnosti. Jo? Buďte zdraví, cvičte, uspořádáme vám spartakiádu nebo prostě něco. Jo? Prostě cvičení bude, chceme, abyste byli zdraví, chceme, abyste cvičili, nebo Sokola vám založíme. Ale ta spartakiáda byla docela dobrá věc, mně se to líbilo, ta spartakiáda. Jo? Nebo nekuřte, jo? Nebo já nevím, něco, to je jedno. Ta společnost prostě musí vždycky říct, co je dobře, co chce, jo? Nebo musí nabídnout. Teď nevíme, jo? Chceme vědět, jak byste si to představovali. Jo? Ale naše společnost nemá žádný program. A hromadný sdělovací prostředky jsou v cizích rukou. Jo? Všechny ty servery a já nevím, ty noviny, všechno to patří prostě cizincům. A ty cizinci
to s náma myslej třeba jakoby na oko dobře, ale vždycky to jsou naši konkurenti, vždycky to jsou naši soupeři někde v něčem, jo. Čili proč by jsme třeba řešili sudetský Němce, když můžeme vyřešit Českou republiku jako celek, jo. Ano, tak jsme probrali tu naši slavnou společnost, pojďme už od společnosti opět k tobě. Já jsem nedávno zaregistroval nějaké tvoje vystoupení na Alternativě, nějaké video, a tam jsi říkal, ty už se směš, ty už víš, na co se chci zeptat. Nevím. Že jsi vlastně začal kdysi pochybovat o tom, že byli Američané skutečně na Měsíci. Tak byli tam nebo ne? Podle tebe. Mě to zajímá, myslím, že posluchače také. Byli Američani na Měsíci nebo ne? A proč? Helice, během našeho rozhovoru tady padlo několik zásadních věcí. Jo? Že veškerý bohatství pochází z lidského snažení, z lidské ušlechtilé práce. Jo? Ten člověk, aby mohl prostě pracovat, musí být zase v té společnosti, musí být motivován k té práci. A dneska i se motivují lidi i ke spotřebě. Jo? Čili člověk je řízen informacema. Co prostě do něj pustíš, tak to z něj vypadne. Jo? Když tady budeme říkat, já nevím, že zítra prostě bude zdražený máslo, tak všichni vyrazej pro máslo. Jo? Když benzín, tak vyrazej pro benzín. A ty pochopitelně vždycky záleží, jaký cíl ta informace prostě sleduje, jo? Co to vlastně znamená, když ti někdo něco říká, vypadá to jako zdánlivě jenom zajímavost, ale ty o tom pak přemýšlíš a podřídíš tomu, nebo ovlivní to tvoje uvažování a tvoje kroky na dlouhou dobu dopředu. Jo? Čili ať tedy necháme ten měsíc, jo? Ale v Americe mají takového známého populárního podnikatele, říká si nějak Elon Musk, a tenhle ten člověk má takovou zajímavost, že vyrábí auta a vyrábí rakety velký. Jo? A ty auta, který vyrábí už dost dlouho ta výrobna těch aut je investičně nesmírně zajímavá, protože jejich akcie rostou prostě furt do nekonečna, furt pryč prostě rostou. A to znamená, že o ty akcie musí být nějaký zájem. Jo? A teď je potřeba ten zájem nějakým způsobem prostě podněcovat, motivovat. A teď si představ, že ten Elon Musk v roce, tuším, 2018 dostal fantastický nápad. Jo? On měl starý auto, jo? Který vyráběl dříve Tesla Roadster. Jo? Je to prostě auto bez střechy. A tak ho napadlo, že když má ty auta, k tomu má ještě ty rakety, takže prostě to dvoutunový auto naloží prostě do rakety a vystřelí ho prostě někam do hajzlu, do vesmíru prostě. A pošle ho prostě někam úplně prostě pryč ze slunečního systému, nebo jak se to jmenuje. No tak naložil to auto, ano. Jo, natankoval vlak benzínu nějakého leteckého nebo jakého. Jo. Do toho auta natankoval letecký? Ne, do té rakety. A teď tam prostě škrtnul a poslal to letadlo prostě do té černé tmy někam. Má tam figurínu, jo, na čelním skle toho auta je kamera. Kamera míří na tu figurínu, za ní se zmenšuje zeměkoule a figurína v autě prostě cestuje vesmírem prostě někam daleko pryč. Jo. A teď mi pověz, prostě pracuji s dvěma scénáři. Jo. Buďte to úplnej idiot. Jo. A prostě spálil vlak benzínu prostě úplně zbytečně, jenom aby prostě vystřelil dvoutunový náklad. Mimochodem dvě tuny v tom kosmickém prostě. Je opravdu režim, hodně, že? To je prostě váha jako blázen. Teď satelit váží několik, sotva pár kilo, jednotky kilogramů, že jo? Váží normální satelit. No. A
Takže prostě naložit takovýhle auto a poslat ho prostě do horucích pekel je prostě nesmírně prostě technicky náročný úkol. Asi fakt blbej nápad. A investičně, energeticky, jo. A nebo je tady druhá možnost, jo. Že si prostě najal prostě nějaký softwarový odborníky a ty mu to prostě namalovali, jo. A vytvořil ten film, ty barevné fotografie, jo. Mm-hmm. Protože ten výsledek v obou případech, jo, ten cíl, to, co prostě to mělo, byla to reklamní akce. Ta reklamní akce má za úkol motivovat ty lidi utrácet za akcie prostě jedné nebo druhé, nebo případně obou společností prostě peníze. Jo? A je přece jedno, jak toho investora přesvědčíš, aby se teda ustrnul, aby ti tam něco poslal. Ne? Ten člověk potřebuje jenom ten obrázek. Jo? A ve chvíli, kdy spolu soupeří dva společenské systémy a je potřeba ten jeden systém prostě zvednout a říct mu, my dokážeme něco, co vy prostě nedokážete. Jo? No tak prostě řekli, tak my si zaletíme na měsíc. No, jednou je málo, sedmkrát by to mohlo stačit. Jo? A těm zacpeš hubu nějakýma prostě ekonomickýma brebendama. A v důsledku se prostě v dynamice se ukáže, že kdyby cokoliv ty Američani jako za to zaplatili, tak jenom ta myšlenka, jenom ten obrázek toho kosmonauta na tom měsíci se jim vyplatí lépe než jakákoliv investice nebo jakýkoliv úplatek Rusku. Jo? Mně se líbí, že mi dokážeš odpovědět na moji otázku, aniž bys mi vlastně odpověděl. My vlastně místo odpovědi poskytneš několik otázek a z těch já pochopím tu tvoji odpověď, to se mi líbí, to je naprosto geniální. No tak ve finále si stejně každý samostatně rozhodne, jestli chce věřit jednomu nebo druhýmu. Jo? A čemu chceš věřit ty? Nebo čemu věříš? No to, co mi dává smysl, že jo? A co ti dává smysl? No teď tady o tom furt mluvím dokola, ne? Že prostě veškerý bohatství pochází z lidských rukou a ty musíš vymyslet něco, aby ty všichni ostatní se takhle otočili na patě a řekli, ne, my budeme pracovat pro tebe, protože ty umíš prostě lítat na měsíc. Tak a já jsem chtěl po tobě prostě tu jednoduchou otázku, ano nebo ne, a ty jsem se stejně nedočkal, to nevadí, já jsem pochopil, co jsi mi tím chtěl říct, ale přiblížila se nám 21. hodina a to je čas, kdy my se musíme rozloučit. Já ti, Honzo, moc krát děkuji za to, že jsi nás navštívil, že jsi odpovídal na moje leckdy záludné otázky. Díky moc a doufám, že se tady ve studiu Studia Azbest na Svobodném rádiu ještě někdy, a to doufám, brzy uslyšíme. Díky moc a ahoj. Díky, byla to zábava. Rád přijdu příště zas. A pro tuto chvíli a pro ten dnešní den je to ze studia Azbest vše. Hostem příštího vysílání bude člověk, pro kterého je čest a pravda životním krédem. Osobně přijde Pavel Matějka. Mějte se fajn, mějte se azbestově a loučí se s vámi Milan Zadělák. Tu je náš svět, určí vše správné věku sled. Tohle to je náš svět. Nemůžem pořád odpouštět. Nesmíme v ničem ustoupit, jestli jsou vylitý, vidím to ve zprávách. Pořádně hlasitý jsme, jenom nemít strach. Náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece, když není na guláš. Sáhneme po vrce, proto vám říkám, vždyť už jsme dospělí, zase tak nejsme. Úplně v prdeli, není mi známo proč, po celá staletí, pár těžkých momentů, dělá to napětí. A zdravý rozum přece povely nedává, tímhle se užírat je hrozná představa.
vše správné věků sled. Tohle to je náš svět, kde můžem pořád odpouštět. Každýho z nás osud nakonec dohoní, podstatný zůstane, kdo hlavu neskloní. Doufám, že od toho nebudem daleko. Při soudu posledním, jen voko za voko, náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece, když není na guláš. Sáhneme po vece, proto vám říkám, vždyť už jsme dospělí, zase tak nejsme úplně v prdeli. Není mi známo, proč po celá staletí pár těžkých momentů dělá to napětí. A zdravý rozum přece povely nedává, tímhle se užírat je hrozná.